Proč jsem ho přijal? Proč jsem přijal pozvání do show pana Krause? Protože toto je jedna ze tří kultivovaných show, které tady jsou. Na co se mě bude pan Kraus ptát, netuším, protože jeho rešeršer zná i číslo mých bod, ví o mě absolutně všecko, tomu jsem se opravdu zpovídal, že myslím, že ani tajné policie nemají tolik informací, jako on dostal o mě, takže nemůžu tušit, na co se mě bude ptát z tohoto množství. Já jsem se teďka bavil se Simonou Matáskou, jestli se někdy bojí trošku. Jestli se bojí třeba člověka, s kterým jde dělat interview, protože dobře, někteří lidé jsou laskaví, někteří jsou méně laskaví, někteří jsou chytří, někteří méně chytří a někteří dokážou být takový třeba jako nepříjemný. Ale takový, že opravdu jako člověku, že je z nich nepříjemný, takový lidi moc není, ale existují takový a jestli se s takovým lidem se setkal. Pardon, zvednu telefon. Jak se cítím při natáčení? Já se vždycky trošku bojím. Já nevím proč, protože nakonec tohle není ani živě, ale vždycky u každého natáčení je to takový trošku adrenalin. Ale vlastně to mám rád. Cítím se dobře v podstatě, to je dobrý.